Poláci žijící na hranicích mezi východem a západem se museli neustále potýkat s agresivním a trvale expandujícím národem za svou východní hranicí. Přičemž neměli k dispozici takřka žádné přírodní bariéry, které by mohly bránit invazím z východu. V důsledku toho se východní hranice neustále měnila spolu s tím, jak ruští caři a jejich sovětští nástupci vytrvale uždibovali z polského území, kromě okamžiku, kdy si z něj rovnou pořádně ukousli. Ostatní sousedé si občas rovněž vzali nějaký ten kousíček a také Poláci tu a tam uchvátili další území. Líčení těchto územních změn by vydalo na celou knihu, ale možná postačí ji zkrátit do dvou vět. V roce 1492 mělo území polsko-litevského státu 1 115 000 km čtverečních, což z něj činilo největší území v Evropě. V roce 1793 se zmenšilo na 215 000 km čtverečních, což je rozloha Velké Británie. A v roce 1795 zmizelo zcela. Po prvním obnovení Polska ve 20. století, kdy vznikla druhá Polská republika, zabíralo její území 389 720 km čtverečních, zatímco od roku 1945 má na západ posunuté Polsko rozlohu 312 677 km čtverečních. Mnoho Poláků žijících v takových podmínkách rozvinulo do umělecké podoby šibeniční humor. Dokáží vymýšlet vtipy o čemkoliv, včetně milionů tragédií provázejících územní úpravy, o nichž rozhodovali státníci na mezinárodních konferencích. Existuje i jeden, který vznikl po změně východní hranice, k níž došlo po první světové válce. Polský sedlák žijící na území, které se tehdy stalo součástí Polska, se v něm raduje. Díky bohu, už žádné ruské zimy. Vládci historického Polska, kteří museli čelit ze západu, jihu i východu sousedů mlačným po území, potřebovali kvalitní informace o jejich záměrech. Zatímco obyčejná podřadná špionáž byla záležitostí nižších vrstev a nikdo neuronil ani slzu, pokud byl dopaden a zastřelen takový špion, kvalitní špičková špionáž, například krádež nepřátelských rozkazů k bitvě, byla v oněch časech, kdy každý věděl, k jaké společenské třídě patří, profesí pro příslušníky vyšších vrstev. Obraz špiona gentlemana dokonale naplňoval Jerzy František Kulžicki. Narodil se v polsko-litevské šlechtické rodině roku 1640 poblíž Samboru na dnešní západní Ukrajině. Hovořil plynně německy, maďarsky, polsky, rumunsky, turecky a ukrajinsky. Z touhy po dobrodružství se přidal k záporožským kozákům a skutečně se dobrodružství dočkal. Byl zajat Turky, kteří ho prodali srbským kupcům. V jejichž službách pracoval jako překladatel v bělehradské pobočce jedné rakouské obchodní společnosti. Když mu v roce 1678 hrozilo, že skončí v tureckém vězení, unikl do Vídně, kde dokázal nashromáždit dost prostředků, aby mohl založit vlastní obchodní společnost. O 5 let později čelila Vídeň obležení 100-tisícovou armádou velkovezíra Kara Mustafy Paši. Ve městě se tehdy nacházelo pouhých 10 000 rakouských obránců. Když se Turci zmocnili části hradeb, projel Kulžický společně s důvěryhodným sluhou tureckými liniemi. Byli oblečeni jako Turci. Pokud se je někdo snažil zastavit, začali se s ním bavit turecky. Dostal se do ležení vévody Karla Lotrinského, jenž byl velitelem habsburských sil. Sdělil mu nejnovější informace týkající se obléhání města. Když se vrátil do Vídně se zprávou, že pomoc je na cestě, dokázal Kulžický přesvědčit vídeňskou posádku, aby se nevzdávala. Vévoda Karel Lotrinský neměl dostatek mužů, aby podnikl na Turky frontální útok. Dokázal ale narušovat spojení mezi jejich jednotkami a podařilo se mu do Vídně dostávat zásoby, dokud nedorazila polská křesťanská armáda krále Jana III. Sobieského, která Turky zahnala. Kulžický se stal hrdinou a dočkal se štědré odměny od bohatých vídeňských obchodníků. Podle legendy mu král Jan III. Sobieský věnoval několik pytlů zelených kávových zrn, které byly nalezené v opuštěném tureckém ležení po rozhodující bitvě u Kálenbergu, několik kilometrů severně od města. Kulžický věděl díky svým kontaktům s Turky, co s kávovými zrny udělat a otevřel si ve Vídni nedaleko od katedrály první kavárnu. Podnik, jehož majitel dohlížel na pražení kávy a podávali svým zákazníkům oděný do tureckého šatu, měl fantastický úspěch. Zemřel o 11 let později
a po smrti se stal patronem všech vídeňských kaváren. Jedna ulice nese jeho poněmčené jméno Kolšický. Socha na rohu Kolšický gasse a Favoritenstrasse jej znázorňuje v tureckém šatu, jak servíruje kávu. Pohlední špioni, nádherné milenky mající přístup k tajným plánům, odměny za úspěch. Realita z doby mezi dvěma světovými válkami by odsunula Jamesa Bonda do pozadí. Jerzy Sosnovský, narozený v roce 1896 ve Lvově, používal v různých dobách řadu různých jmen a byl polský špičkový špion. V oné době žil na území patřícím k Rakousku-Uhersku a spravovaném z Vídně. Díky tomu hovořil dokonale německy. V 18 letech byl povolán ke službě v rakouském pěším pluku. Prošel výcvikem u jízdy a bojoval proti carským jednotkám v oblasti označované vágně jako Východní fronta. Když Rusko v roce 1917 přestalo válčit, prodělal výcvik u letectva, což z něj udělalo na tehdejší dobu naprosto všestranného vojáka. Poté, co jeho vlast získala roku 1918 nezávislost a vymanila se z područí Rakouska-Uherska, vstoupil Sosnovský do nové polské armády, kde velel jízdní eskadróně v bojích proti trockého rudé armádě, snažící se obsadit polské nově získané východní provincie. V roce 1926 nastoupil do druhého oddělení, označovaném jako dvojka, polského generálního štábu, zabývajícího se špionáží a kontrašpionáží. Byl poslán do Berlína, kde vystupoval jako antikomunisticky smýšlející baron a používal rakouský titul Ritter von Nalesz. Jako vynikající jezdec byl oblíbený mezi německými důstojníky, s nimiž udržoval styky ve snaze získávat informace týkající se plánů Wehrmachtu na útok proti Polsku. Jednou z metod, kterou používal při budování své sítě, označované kódovým jménem IN3, bylo diskrétní půjčování peněz důstojníkům, kteří měli dluhy z hazardních her a kteří mu pomohli být nějak užiteční. Byla to pravděpodobně právě nesplacená půjčka, která mezi jeho zdroje informací přivedla i podplukovníka Gintra Rudloffa. Další oblíbenou metodou Sosnovského bylo svádění žen s dobrými kontakty, z nichž dělal své komplice. Jedním z jeho prvních úlovků se stala Benita von Falkenhayn, manželka důstojníka ve výslužbě a vzdálená příbuzná náčelníka štábu z doby první světové války, Ericha von Falkenhayn. Na konci roku již aktivně spolupracovala se Sosnovským, třeba že věděla, že je polský špion. Stále narůstající množství materiálů, které předával na polské velvyslanectví v Berlíně, připadalo jeho nadřízeným ve Varšavě až příliš dobré na to, aby mohlo jít o pravdivé informace. Podezřívali svého špiona, že je krmí německými dezinformacemi. Zejména když svedl 4 další ženy, které měly kontakty na Reichswehrministerium, říšské ministerstvo války, kde se připravovaly přísně tajné válečné plány. Způsob, jakým dostal Sosnovský jednu z oněch žen do postele, dokazuje, že v ničem nezaostával za pozdějšími praktikami KGB či CIA. Věděl, že Irene von Jena nenávidí Poláky a předstíral proto, že je britský novinář. Svou skutečnou totožnost odhalil až v okamžiku, když se do něj dotyčná zamilovala. Všechny ženy mu dodávaly pravotřídní informace. Když mu v roce 1929 jedna z nich dodala kopii plánů na útok, požadoval Sosnovský od svých představených ve Varšavě prémii ve výši 40 000 říšských marek, pokud jim má dokument předat, a to navzdory faktu, že jeho síť již tak představovala nejnákladnější položku v rozpočtu druhého oddělení. Sosnovský nakonec plány do Varšavy poslal i bez vyplacení prémie. Byly nicméně označeny za německou dezinformaci a polská strana se nimi dále nezabývala. Na podzim roku 1933 se potvrdilo, že není nic horšího než žárlivost. Dnes již nelze zjistit, zda Abwehr začal rozplétat Sosnovského špionážní síť díky jedné z jeho dalších milenek, která ho už začínala nudit, herečce Marie Kruse, nebo zda je zradil jeho žárlivý předchůdce v Berlíně, polský důstojník, který nedosáhl ani vzdáleně stejných úspěchů jako on ve špionáži ani v posteli. Jisté je, že na následném dění se nějak podepsali oba faktory. Několik dnů po zatčení Sosnovského byla zajištěna i většina jeho sítě. Výjimku představoval Rudloff,
kterému se podařilo obhájit své kontakty se Sosnovským, díky tvrzení, že tak mohl získávat cenné informace o polských plánech. V roce 1941 nicméně spáchal sebevraždu. Procesy se špiony před nacistickým Volksgerichtem, lidovým soudem, v únoru 1935 vedly nevyhnutelně k vynesení rozsudku smrti za vlastizradu pro von Falkenhaynovou a von Natzmerovou. Benitin druhý manžel pro ní žádal milost, třeba že ona sama se v téže době zoufale snažila rozvést s třetím manželem a provdat se za Sosnovského, aby získala polský pas a unikla tak trestu za vlastizradu spáchanou německým občanem. Obě ženy byly sťaty sekerou ve věznici v Plzenze 2 dny po rozsudku. Benitin milenec Sosnovský a další milenka Irene von Jena byli odsouzeni k doživotnímu vězení. V dubnu 1936, po 14 měsících uvěznění, v naprosté izolaci, kdy nesměl spatřit dokonce ani své dozorce, byl Sosnovský propuštěn díky výměně za 3 německé agenty chycené v Polsku. Vzpomínal, jak ho vyděsila smrt milenek, ale sám byl podruhé obviněn z velezrady svými vlastními nadřízenými ve Varšavě. Dne 17. června 1939, zatímco svět kolem kráčel vstříc válce, byl prohlášen vinným z vlastizrady ve prospěch Německa a odsouzen k 15 rokům vězení. Byl pak během německého vpádu do Polska v září 1939 evakuován svými vězniteli někam na východ. Zdálo by se to logické, ale o zbytku života Jerzyho Sosnovského už s jistotou nic nevíme. Možná je dozorci zastřelili, když hrozilo, že se dostane do rukou Němců díky jejich rychlému postupu. Některé prameny nicméně tvrdí, že byl předán NKVD a pracoval pro ně ve Varšavě v zemské armádě až do své smrti během povstání v létě roku 1944. Působí příznačně, že pozdější život tohoto horizontálního špiona zůstává zahalen tajemstvím. Kazimír z Lesky se stal v Holandsku ještě před dosažením 30. roku života uznávaným stavitelem lodí. Zkonstruoval 2 polské ponorky Orzel a Sepp pro Nederlandsche Vereinige Schiffsbaubüro v Hágu. Posléze se vrátil do Polska, kde prošel leteckým výcvikem a těsně před německým vpádem do země v září 1939 nastoupil k vojenskému letectvu. O několik dní později byl sestřelen a zajat sovětskými jednotkami. Navzdory zraněním utrpěným při havárii se mu podařilo uprchnout. Dostal se přes sovětsko-německou demarkační linii a doputoval až do Varšavy. Vstoupil do zemské armády, ale vzhledem ke svému zdravotnímu stavu nebyl schopen účasti v partizánské válce v lesích. Místo toho založil špionážní síť shromažďující informace o německých jednotkách a udržující spojení s Poláky žijícími v západní Evropě, jejíž prostřednictvím navázal kontakt s polskou exilovou vládou v Londýně. V roce 1941 podnikl Lesky první a vysoce riskantní cestu do Francie, během níž se pohyboval v převleku za poručíka Wehrmachtu. Jelikož hovořil plynně několika jazyky a stále ještě trpěl následky zranění, rozhodl se, že napříště bude cestovat pohodlněji. Vydával se za německého generálmajora, vystupoval pod jménem Julius von Hallmann, využíval prvotřídní ubytování a shromažďoval informace o nacistických operacích a opevněních. Kromě toho si našel čas i na to, aby dostal ven část osob zadržovaných v německých věznicích, mezi něž patřilo nechválně proslulé vězení Pavjak ve Varšavě. V němž se nacházelo na 100 000 Poláků. 40% z nich tam bylo popraveno a ostatní putovali do vyhlazovacích táborů. Během varšavského povstání v srpnu 1944 bojoval Lesky jako velitel pěchoty, třeba že k tomu nedostal žádné oficiální pověření. Když se ti, kdož přežili, nakonec vzdali Němcům, znovu utekl a stal se velitelem ilegální partizánské skupiny Volnošť i nezávislošť, svoboda a nezávislost v Gdaňsku. Díky předválečným zkušenostem se stavbou lodí mu byla svěřena rekonstrukce gdaňských loděnic z velké míry poničených ustupujícími německými vojsky. Za svou práci se dočkal oficiálního uznání v srpnu 1945, kdy mu bylo prozatímní vládou uděleno nejvyšší vyznamenání.
Téhož dne byl Lesky obviněn tajnou policií z pokusu o svržení režimu a odsouzen na 12 let do vězení. Třeba, že mu byl trest snížen na 6 let, v roce 1951 byl obviněn z toho, že během okupace kolaboroval s Němci. Byl umístěn do samovazby a brutálně mučen. Když v roce 1956 nahradil Běruta v čele země Gomulka, byl Lesky propuštěn na svobodu. V té době mu bylo 44 let. I nadále ale musel čelit podezírání, a třeba že byl zvolen do Polské akademie věd a byl držitelem patentů a autorem několika vynálezů, bylo mu upíráno akademické křeslo, na něž by měl nárok. Teprve po pádu komunistického režimu v roce 1989 mohl tento statečný a důmyslně uvažující muž vydat své paměti, které se v Polsku právem staly bestsellerem. Michal Goloněvský se ve všech ohledech vyrovnal svým slavným předchůdcům. Narodil se v roce 1922 v té části východního Polska, která dnes patří k Bělorusku. V roce 1955 byl podplukovníkem v polské armádě. Poté, co v roce 1956 získal na Varšavské univerzitě doktorát z politických věd, byl jmenován náčelníkem technického a vědeckého oddělení MBP. Uvedenou funkci zastával v letech 1957 až 1960. V tomto postavení podával současně hlášení KGB a v roce 1959 se stal dokonce trojitým agentem, když zásoboval polskými i sovětskými dokumenty americkou CIA, pro níž pracoval pod krycím jménem Sniper, aniž by kdy prozradil svou skutečnou totožnost. Při kontaktech používal anonymní dopisy nechávané v mrtvých schránkách. V dubnu 1959 informovala CIA britskou kontrašpionáž MI5, že Sniper upozornil na existenci informátora SB, působícího v britském královském námořnictvu. Jehož jméno, které zaslechl jen jednou, mělo znít Houghton. Sniper rovněž předal některé dokumenty, které pocházely od Houghtona. Díky nimž bylo možné vytipovat místo, na němž dotyčný působí. Kromě toho Sniper upozornil, že Sověti pronikli i na nejvyšší místa v MI6. Ukázalo se, že šlo o agenta Krtka jménem George Blake. Sniper naštěstí zastával dostatečně vysoké postavení, aby se dověděl včas, že KGB získala první informace o tajemném zdroji CIA uvnitř SB a uskutečnil na konci roku 1960 společně se svou milenkou podle všeho dobře připravený útěk do západního Berlína. Jakmile se ocitli na západě, byli oba dopraveni do amerického Marylandu, kde byli v Ashford Farm podrobeni výslechu. Během nich Sniper odhalil řadu dalších zdrojů, které měly SB a KGB uvnitř ozbrojených sil a zpravodajských služeb států NATO. Po svém zběhnutí byl Goloněvský odsouzen v nepřítomnosti polským soudem k trestu smrti. Sniper sebou nevzal žádné dokumenty. Svou dobrou vůli nicméně prokázal již dříve informacemi, které poskytoval, dokud byl v Polsku. Kromě toho poskytl informace o několika sklíších, v nichž se nacházely fotografie a další materiály, které mohli později vyzvednout agenti CIA. Obdržel americké občanství, byl zařazen do programu na ochranu svědků a mohl se pohodlně vytratit a uniknout tak jakémukoliv riziku. Goloněvský ale bohužel, jako mnoho jiných dvojitých agentů, žil v zajetí svých vlastních fantazií. Tvrdil o sobě, že je ve skutečnosti carevič korunní princ Alexej, jen zázrakem přežil zmasakrování ruské carské rodiny. Jeho zaměstnavatelům toto chování posléze působilo tak velké nesnáze, že ho v roce 1964 odložili do starého železa. Přesto všechno je třeba mít na paměti, že jeho informace vedly k odhalení dvou důležitých špionů v Británii. V roce 1951 byl bývalý strážný důstojník královského námořnictva Harry Houghton zařazen jako civilní zaměstnanec k úřadu námořního přidělence na britské ambasádě ve Varšavě. Při bezpečnostních prověrkách pravděpodobně unikl pozornosti fakt, že Houghton byl alkoholik a svůj výstřední životní styl si financoval prodáváním západního zboží a léků na černém trhu. V důsledku toho byl snadným objektem vydírání ze strany SB. Když si Houghtonova žena postěžovala jeho nadřízeným na násilí, jehož se na ní manžel dopouští, byl v roce 1952 poslán zpátky do Británie. Tam sloužil na základně v Portlandu v přísně tajném výzkumném zařízení admirality
zaměřeném na vývoj podmořských zbraní. Upozornění manželky, že její muž nosí domů tajné dokumenty, bylo chápáno jako projev zahořklosti ze strany týrané ženy. Třeba, že mělo být zřejmé, že si Hutton opět žije nad své možnosti. Po rozvodu, nebo možná již před ním, svedl Hutton úřednici registratury na základně Ethel G. Díky ní se pak dostával k dokumentům, jejichž fotokopie předával polským agentům pracujícím pro KGB. Na počátku každého měsíce Hutton cestoval do Londýna, předával svému kontaktu materiály a dostával peníze v hotovosti. Analýza dokumentů, které předal Sniper, provedená tajnou službou MI5, odhalila, že pocházejí ze základny v Portlandu. Hutton se stal díky svému pití a nákladnému životnímu stylu podezřelým. Bylo zahájeno jeho sledování v práci i na cestách do Londýna. Díky němuž vyšetřovatelé odhalili totožnost jeho kontaktů, o nichž se posléze hovořilo jako o portlandské špionážní síti. Dne 7. ledna 1961 příslušníci speciálního oddělení Scotland Yardu zatkli Hutona, G a muže, jenž o sobě tvrdil, že je kanadský obchodník Gordon Lonsdale. Ve skutečnosti se ale jednalo o agenta KGB jménem Conon Molody. Jemuž Hutton předal materiály při letmém setkání na mostě Waterloo Bridge. Ve stejné době byl zatčen rovněž americký občan Maurice Cohen a jeho manželka Leontina, kteří provozovali antikvariát a vystupovali pod jmény Peter a Helen Krogerovi. V jejich elegantním předměstském bungalovu v Ruji Slipu našli vyšetřovatelé vysílačku schopnou vysílat extrémně krátké relace, jež bylo těžké zachytit. Kromě toho bylo zajištěno i další špionážní vybavení používané ke zpracování materiálů od Hutona a k jejich odesílání do Varšavy a Moskvy. Hutton se u soudu hájil tvrzením, že v době svého pobytu ve Varšavě měl poměr se ženou, která se podílela na jeho obchodování na černém trhu. Důstojníci SB mu tehdy pohrozili, že pokud s nimi nebude spolupracovat, půjde dotyčná do vězení. Začal jim proto předávat materiály, ale tvrdil, že jim dávali jen to, co již bylo veřejně dostupné. Soud se ale nenechal přesvědčit a 22. března odsoudil Hutona i G na 15 let do vězení. Po částečném zkrácení trestů byli oba propuštěni 12. května 1970 a následujícího roku se vzali. Rovněž v březnu 1961 byl odsouzen Molody, jenž odmítal prozradit svou skutečnou totožnost k 25 letům vězení. Již o 3 roky později, 22. dubna 1964, nicméně přecházel při jedné z mnoha výměn špionů přes most Glajnike Brücke v Postupimi, zatímco z druhé strany proti němu šel britský obchodník Greville Wine. Leontina Cohenová dostala trest ve výši 20 let odnětí svobody a její manžel Morris 25 let. V roce 1969 byli rovněž předčasně propuštěni výměnou za britského učitele ruštiny jménem Gerald Brooke, jenž si odkroutil 4 roky v pracovním táboře s přísným režimem za to, že do Sovětského svazu nerozumně pašoval antisovětské materiály. Ačkoliv se od příslušníků KGB, Štázy a dalších komunistických tajných služeb očekávalo, že povedou morálně bezúhonný život, sexuální vydírání bylo natolik běžné, že mělo svůj vlastní žargon. Nalákání nějakého muže do pasti pomocí krásné ženy se označovalo jako medová past. Irving Skarbek byl oblíbený 38-letý úředník na americké ambasádě ve Varšavě s ničím neposkvrněnými služebními záznamy. V roce 1959 si najal byt, aby se v něm mohl setkávat se svou 22-letou milenkou jménem Ursula Dische, která možná byla a možná nebyla spolupracovnicí SB. O několik měsíců později byl Skarbek konfrontován s fotografiemi, na nichž byli oba v posteli. Vše doprovázela hrozba, že zmíněné snímky uvidí i jeho manželka a děti, pobývající rovněž ve Varšavě. Aby zachránil Uržulu před uvězněním SB, předal neznámý počet tajných dokumentů a zařídil rovněž její útěk do západního Německa. Tam ji nadále posílal peníze. V létě 1961, když pobýval doma na dovolené, byl zatčen FBI. Skarbek se ke všemu přiznal a byl odsouzen ke 3 následným trestům 6 let odnětí svobody. Rozsudek byl posléze zmírněn tím, že si mohl všechny tresty odpykat souběžně. Skarbek nicméně patřil mezi odhalenými špiony k těm šťastnějším, neboť měl manželku, která mu odpustila jeho nevěru. V roce 1966 byl podmínečně propuštěn.
Důležitým polským agentem vyměněným na mostě Gleinicke-Brücke byl Marian Zacharski. V letech 1977 až 81 pobýval tento agent spolu s manželkou a dcerou ve Spojených státech jako prezident polsko-americké strojírenské firmy. Jako bývalý student ekonomie se s nadšením věnoval uzavírání výhodných kontraktů. Třeba, že se řada lidí v FBI domnívala, že polské špiony zajímají spíše technologické a komerční informace než vojenská tajemství, byl Zacharski přistižen, když kupoval údajně za $200,000 tajné dokumenty týkající se střel Patriot, Phoenix a Hawk, radaru instalovaného na stíhačce F-15, neviditelného radaru, sonaru používaného americkým námořnictvem a tanku Abrams M1. To vše od jediného zaměstnance kalifornské firmy Hughes Aircraft, potýkajícího se s dluhy. Zacharski byl spolu s dalšími polskými špiony působícími v USA prozrazen diplomatem Jerzym Koryčinským, jenž zběhl z polské delegace u OSN. Informace o špionech nabídl jako projev dobré vůle, když žádal o politický azyl v USA. Nejdůležitějším typem, který americké straně poskytl, bylo pravděpodobně upozornění na šifranta jménem Waldemar Mazurkiewicz. Ten působil rovněž v rámci polské delegace u OSN. Měl rodinné problémy a potýkal se i s alkoholem. Toužil začít nový život. Poté, co Američanům prozradil šifry používané Polskem a dalšími zeměmi sovětského bloku, dostal novou identitu a byl zařazen do programu na ochranu svědků. Zacharski byl dopaden, když FBI začala sledovat jeho drahocenný informační zdroj ve společnosti Hughes Aircraft. K trestu odnětí svobody na doživotí byl odsouzen téhož dne, kdy tehdejší polská komunistická vláda vyhlásila výjimečný stav, což jemu samotnému sotva pomohlo. V roce 1985 byl spolu se třemi dalšími východoevropskými špiony vyměněn za 25 méně významných špionů ze západu. Odměnou za své služby v Americe byl Zacharski jmenován šéfem oddělení pro spotřební elektroniku v Pivexu, řetězci obchodů prodávajících v Polsku za tvrdou měnu zboží západním diplomatům a obchodníkům, a také Polákům, kteří měli dolary. Jen málo který prozrazený špion se mohl pochlubit následnou úspěšnou kariérou, ale Zacharski byl v tomto směru výjimkou. Podle jeho vlastních slov se mu podařilo díky studiu ekonomie v Polsku a zkušenostem z prostředí velkého biznesu získaným ve Spojených státech. Poté, co se stal prezidentem Pivexu, jenž prošel na konci komunistického režimu privatizací, si žil jako americký magnát, upravený, elegantně oblečený, disponující automobilem s řidičem a z luxusní kanceláří ve varšavském hotelu Marriott. Dokázal nicméně způsobit ještě další problémy, to když odhalil, že kontakty z doby studené války spojující polské představitele s pracovníky zpravodajských služeb v KGB přežili i proměny země v době vlády prezidenta Lecha Walesy. Ministerský předseda Josef Oleksy, jenž musel čelit obvinění, že předchozích 10 let pracoval jako špion pro Rusy, tehdy obratem obvinil prezidenta Alexandra Kvašněvského z korupce. V roce 1996 byl nicméně donucen k rezignaci, když doznal, že jeho zvyk předávat tajné polské dokumenty sovětskému diplomatu Georgi Jakimišinovi a důstojníkovi KGB Vladimíru Alganovi byl mírně řečeno nepatřičný. Do roku 1989 se jednalo o normální jednání, po uvedeném datu ale šlo o vlastizradu. Kolik špíny se dalo vyhrabat, ukazuje případ Petra Fogla. V roce 1971 byl usvědčen z vraždy a odsouzen na 25 let odnětí svobody. V roce 1983, kdy v Polsku platil výjimečný stav, byl ale propuštěn na svobodu. Poté, co dostal cestovní pas a směl opustit zemi, zamířil do Švýcarska, vybaven značnými finančními prostředky. V roku 1987 na něj byl vydán zatýkač. K zadržení nicméně nedošlo během jeho pobytu v Polsku, ale až po návratu do Švýcarska. Následovalo vydání do Varšavy, poté amnestie a později dostal milost od prezidenta Alexandra Kvašněvského. Fogl v minulosti spolupracoval s důstojníkem KGB Alganovem a bývalými důstojníky SB, podle všeho spojenými s polským oligarchou a milovníkem vodního póla Markem Dochnalem. Jehož klienti měli bankovní účty spravované Petrem Foglem. Mezi obchody, které tito lidé uzavírali,
patřilo stejně tak převzetí gdaňské rafinérie do ruských rukou jako koupě sibiřského uhelného dolu polským konzorciem za více než 100 milionů dolarů. Zda byl s těmito lidmi nějak spojen Zacharsky, lze jen těžko říci. Jak se sluší na špičkového špiona, on sám po skandálu, jenž smetl Oleksiho vládu, jednoduše zmizel. Nejdříve odcestoval do Švýcarska, kam si údajně ulil značné sumy. Jediným jistým faktem je, že opustil Polsko těsně předtím, než byl obžalován za flagrantně špatné řízení Buexu, jinými slovy za korupci a nelegální obchodování s dováženými automobily. Zdá se, že Polsko si nikdy neužilo příliš dlouhého míru. Může za to jednoduše jeho geografická poloha. Po stáhnutí Rusů ze země po zhroucení Sovětského svazu v roce 1989 zůstalo v polských bezpečnostních organizacích mnoho kanálů a řada ilegálů, o nichž polské zpravodajské služby neměly ani tušení. Vztahy s Ruskem jsou natolik citlivou záležitostí, že jistý důstojník GRU působil v Polsku nejméně 10 let jako obchodník s optickými zaměřovači na lovecké pušky a jeho totožnost byla uváděna pouze jako Tadeusz J., když byl zatčen polskou kontrašpionáží Agence bezpečenstva Wewnętrznego a v prosinci 2010 se objevil před soudem s vyloučením veřejnosti. Jako součást svého krytí se Tadeusz J. oženil s Polkou. Po jeho zatčení v únoru 2009, jemuž předcházela potyčka, bylo v jeho domě nalezeno šifrovací zařízení spolu s nejmodernějším komunikačním systémem, s jehož pomocí vysílal do ústředí GRU v Moskvě. Vše bylo profesionálně zabudováno do běžně dostupné elektroniky. Chabou obhajobu, podle níž toto špičkové vybavení koupil v běžném obchodě, soud oprávněně zamítl. Byl odsouzen na 3 roky do vězení a k pokutě odpovídající částce 10 000 liber. Plný rozsah jeho činnosti zůstal neznámý. Soudí se ale, že souvisela s neziž odloženými americkými plány vybudovat na polském území raketový štít namířený na východ, které vyvolaly nepřátelskou reakci Kremlu. Ve volbách 5. června 1989 dali Poláci drtivou většinu hlasů Solidaritě vedené Lechem Walesou, která se tak mohla ujmout vlády ve městě, podle něhož byl pojmenován Varšavský pakt. Hendrik Bogulak byl na první pohled jen obyčejný řidič pracující na polské ambasádě v Paříži, který měl rovněž rodinné problémy a měl být poslán domů. Právě tehdy přijel na americké velvyslanectví a vydal se do rukou Američanů, když odhalil totožnost 70 polských agentů pracujících na západě. Poté, co dostal americké občanství a novou totožnost, se vytratil neznámo kam. Západní kontrašpionáři dospěli teprve se zpožděním k poznání, jak nebezpečné je poskytovat politický azyl imigrantům z východní Evropy. Za příklad může posloužit Dánsko, kde v roce 1977 žila polská komunita čítající zhruba 25 000 osob. Za nimi každoročně přijelo na návštěvy dalších 20 000 Poláků. Nikdo neví, kolik spících agentů mezi nimi bylo. Jeden polský diplomat, jenž byl rovněž aktivním důstojníkem GRU, byl v Kodani prohlášen za nežádoucí osobu po pokusu aktivovat jednoho spícího agenta. Jehož úkolem bylo spolupracovat na dánském území s polskými jednotkami speciálního nasazení, pokud by se studená válka proměnila v horkou. To ale byla pouze špička ledovce. Neaktivovaní spící agenti byli dánskou kontrašpionáží Efterretningstjeneste označováni jako tiší Poláci. Mnozí z nich, podobně jako spící agenti ze zemí Varšavského paktu, vyslaní do USA a Británie, posléze dali přednost novému životnímu stylu. Vzali si za ženy dánky a měli s nimi děti. Jeden polský soused spisovatele Douglase Boyda, který se dostal do Francie během socialistických let a směl si tam sebou vzít i manželku a 2 děti, se jen mlčky usmál, když dostal otázku, jak to dokázal zařídit. Je zajímavé sledovat, jak dokázali početné a kdysi tak mocné tajné policie v satelitních státech Moskvy zvládnout zhroucení komunismu v roce 1989. V Polsku byl právník s tváří lišky a ostrým pohledem odsouzený disident a stoupenec Solidarity jménem Andrzej Miljanowski, pověřen vyčištěním SB. Když požádal šéfa této organizace, aby mu ukázal veškeré dokumenty, dostal několik listů papíru. To je váš celý archiv? Zeptal se Miljanowski podrážděně. Ano, odtušil dotyčný bez jakýchkoliv patrných rozpaků. Nakonec začalo být jasné, že celá tajná policie UB se ocitla od začátku onoho roku v režimu
autopilot. Její informátoři a agenti pracující uvnitř hnutí Solidarita si tehdy uvědomili, jakému stupni společenské podpory se Wallisovo hnutí těší. V důsledku toho iniciovali program likvidace všeho, co by mohlo diskreditovat jejich organizaci v očích budoucích nových pánů. Špionážní činnost zaměřená mimo Polsko byla nicméně podle Miljanovského příliš důležitá, než aby bylo možné organizaci rozpustit, neboť by se to rovnalo jednostrannému odzbrojení. Namísto toho vybral důstojníka UB jménem Gromoslav Čempiňský, odvoleného z USA v roce 1976 poté, co jeden zběh předal FBI jména všech pracovníků UB ve Spojených státech. A udělal z něj člena výboru rozhodujícího, které pracovníky a agenty UB by bylo vhodné ponechat a kteří mají být propuštěni. Jako v případě většiny kompromisů nepřinesl ani tento vytoužený výsledek. Ponecháni byli pracovníci, kteří neměli žádný černý puntík. Byť bylo více než pravděpodobné, že se jedná spíše o důsledek jejich lenosti, než sympatií k novému režimu. Řada profesně zdatných pracovníků byla naopak vyhozena, neboť se zdáli příliš nepřátelsky naladěni vůči novému režimu. Nakonec tak bylo z celkového počtu 1000 důstojníků UB propuštěno 400.